Můžem? No. Čau a vítejte u dnešního nového videa. A dneska máme den číslo 1. Směr Pálava. Směr Pálava. Takže těšíme se na vás, uvidíme, kolik se nás sejde po cestě, minimálně kolik se nás sejde na Pálavě a my si to jdeme užít a vy pojďte s náma. Zůstaňte s náma, my jsme kluci z Varu. Těšíme se. Protože mi to prskalo, víš? Jo. Prosím tě. Učujem tě. A natáčíme. Takže jo. Takže valíme. Mě rozvital. Teď. To je brzda. Ten polevák je nádherný. It's like I can't walk on the ceiling. Oh yeah, got me dreaming in colors I never dreamed. Oh yeah, I let you in deeper than I let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took 'em all and made 'em yours. Didn't know what my heartbeat needed, skipping out. out the sky onto my heart to cover up what I don't wanna show.
let you in deeper than I let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took them all and made them yours. Didn't know what my heartbeat needed. Skipping out, no, I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh. Nazdar! Ahoj, ahoj. Ty hráči Honda. No, to říkám, že pojedu samý. Samý Hondy. Čau, ahoj David. Čau. Ahoj. Čau David. Ahoj, ahoj. Ahoj. Vyrážíme směr Tábor. Pro vágu jenom. Zimou, no, to jsem po druhý životě. Poprvé jsme jeli tenkrát Pálavu a teď to.
Tak co, kluci, dobrý? Dobrý? Kade toho kopce vždycky. Ty vole. Kamíne, čován. Kolik si ještě dojezd? Jo, máš ještě. To je dobrý. Kam ty vole, jsem vás viděl za sebou. Ty chceš taky tankovat? Jo. Jo? Jihama! Hlavně, nemyslím. Jo. Já to tady asi obědu, jenom se tady nikdo nahoru není. Tak zaparkuj kluky. Je tam tamhle dostřínu, ne? Já to teda jdu oběd, jo? Našel jsi někoho? Ne. Nebolí vás prdel? Ne, vůbec, ty vole. No. Když sebou průsně. To je dobrý, no. Nazdar! Jo, počkej, ale jdeme za nohou. Ale nejstarší. Nazdar, čau brácho. Čau. Čau David, ahoj. Čau. Like a broken soul in a wonderland without angels. That is how I feel when the mirror shows me a stranger. Yeah. And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see. Take me back to the planet where you and I are still meant to be. 'Cause
'cause I'm incomplete. Yeah, I'm incomplete. Hey, 'cause I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets, 'cause I'm incomplete. Yeah, I'm incomplete. Sláva nazdar výletu, nezmokli jsme, Už jsme tu. a jsme tu. Takže jo, my jsme to dojeli. Trvalo to nějakých, kolik jsme se bavili, 6 hodin čistý jízdy. No, ale na pohodu, jeli jsme s klukama fakt v klidu. Víceméně ta cestovka byla těch 90, 95, si myslím. Po hodince pauzu jsme dali vždycky. No. Pohodička úplně. Sešlo se nás tady. 16 bylo. 16 dojelo, 16 dojelo. a zítra to bude asi zajímavější, no. S náma pár lidí s náma jelo kousek. Jo, to je vždycky. super, to jsme chtěli pochválit, že jako fakt bomba. A ceníme si toho, že opravdu ty lidi takhle přijedou. Jo, svezou se s Pozdraví, náma jenom ukážou kousek se. aspoň, jo, pozdraví se a uděláme si fotku a jedou dál, takže za nás jako bomba. Super, máme z toho radost. Jo, opravdu velkou radost. No a tak asi se to budeme dál prodlužovat a vy se máte na co těšit v dalším videu. Zítra ráno. Zítra. A my jsme kluci z baru. Čau. Dar. Tak jo, kam jdeme na pivo?